Dobrý den. Pokud se chceš dozvědět, jak se vypočítá teplo při tepelné výměně vedením, ať už při ochlazení nebo při ohřevu, knock and entry. Jako vždy, nejdříve si přečti zadání. Kolik tepla Q je potřeba dodat k ohřátí 2 kg vody z pokojové teploty 21 stupňů Celsia na obvyklou teplotu luhování zelených čajů, tedy 70 stupňů Celsia. Pro někoho bývá dobré si známé věci podtrhnout, tedy podtrhnout to, co známe a případně co máme počítat. Tady vím, že mám určit množství tepla, Q. Vím také, že jde o vodu, která má hmotnost 2 kg. Z pokojové teploty, tedy 21 stupňů Celsia na 70 stupňů Celsia. Tohle všechno potřebuji vědět proto, abych mohl spočítat potřebné teplo k ohřátí. Jedna jediná věc tu není řečena, a sice měrná tepelná kapacita vody. Tu si musíš najít v tabulkách. Další v pořadí je zápis. Jak jsem již řekl, v zápise musí být vše, co jsi případně potrhl nebo co tam najdeš a také, co se má spočítat. Hmotnost 2 kg. T0. Tím značíme počáteční teplotu, tedy teplotu, na které začínáme buď ohřívat nebo ochlazovat, podle toho, co zrovna je v zadání. Tady máme, že ohříváme, takže počáteční teplota je nižší než koncová, kterou značíme pouze T. Jediný údaj, který nenajdeš v zadání, je měrná tepelná kapacita látky, kterou značíme malým C a najdeme ji v tabulkách. V matematicko-fyzikálně-chemických tabulkách, konkrétně v tabulce označenou F11. Voda v kapalném skupenství má měrnou tepelnou kapacitu 4,18 kJ na kilogram a stupeň Celsia. Spočítat máme teplo. Proč je tady teplo v kilojoulech a ne v joulech, jak si zvyklí u výpočtu tepla? Je to z toho důvodu, že měrná tepelná kapacita je v tabulkách uváděna s jednotkou kilojouly. Proto, když máme kilogramy, stupně Celsia a stupně Celsia, tak nám logicky vyplývá, že teplo musí být právě v kilojoulech. Pokud tedy neřeknu jinak nebo nebudu chtít jinak, uveď výsledek výsledného tepla pro tepelnou výměnu v kilojoulech. Teprve když řeknu, že chci třeba jouly nebo megajouly, milijouly, gigajouly, pak převáděj. Za správný úplný zápis je jeden bod. Za určení teploty počáteční, tedy za správné určení, co je počáteční a koncová teplota a její zápis, je také jeden bod. Další bod je za nalezení a zapsání správné hodnoty měrné tepelné kapacity. Jak vidíš, v zápise se dá získat 3 body, což je dost. Pokud zvládneš zápis, máš určitě aspoň 4, pokud je to jeden jediný příklad. Po zápise následuje napsání vzorce. I za ten je jeden bod. Obecně je teplo při tepelné výměně dáno součinem hmotnosti látky, její měrné tepelné kapacity a pak delta T. Delta T je takzvaný rozdíl teplot. Při ohřevu je zapsán ve tvaru závorky T-T0. Závorky, protože rozdíl musí být vypočítán předtím, než budeš násobit. V případě ohřevu musí být T-T0, protože výsledek závorky musí být vždycky větší jak 0, jinak bys dostal záporné číslo, zápornou hodnotu tepla. A to není možné. Ať už se uvolní nebo ohřeje, vždycky má kladnou hodnotu. Toto je první kontrola tvoje. Pokud ti vyjde záporné množství tepla, tedy záporný výsledek, máš pravděpodobně chybu právě v určení rozdílu teplot, tedy o kolik stupňů Celsia se látka ohřála nebo ochladila. Takže delta T je obecný zápis a pak už záleží na tom, jestli ohříváš nebo ochlazuješ. Nemusíš to tak psát, stačí rovnou napsat, ale musíš taky vědět, jak správně. Q se rovná M krát C krát v závorce T méně T nula. Pro ohřev dostaneš tak kladný výsledek. Po zapsání vzorce stačí dosadit. Pozor, dosazuj vždycky velikosti fyzikálních veličin ve správném pořadí. Jestliže si napsal hmotnost ve vzorci na prvním místě stejně jako já, musí být její velikost také zapsána, dosazena na prvním místě.
měrná tepelná kapacita, jestliže na druhém místě ve vzorci, tak i její velikost musí být dána v součinu na druhém místě. A tak dále, a tak dále. Zkrátka, tady je bod za to, když dosadíš ve správném pořadí. Pokud se spleteš a dáš jinou hodnotu, bod nestrácíš. To až pak ve výsledku. Tady opravdu hodnotím správné pořadí velikosti fyzikální veličin, tak jak jsou ve vzorci, tak musí být dosazené velikosti. Jestliže si uděláš vzorec, že Q se rovná například C delta T krát M, pak musíš dosadit také ve správném pořadí, tedy 4,18 krát delta T je v tomto případě 49 stupňů krát 2. Takže pokud to uděláš jakýmkoliv způsobem, protože v součinu je úplně jedno, kterou fyzikální veličinu napíšeš kde, tedy nezávisí na pořadí, součin bude vždycky stejně velký, tak dosaď ve správné pořadí a máš bod. Další bod je za správný výsledek. Pokud se ptáš, proč ti ukazuju zrovna způsob MC T méně T0, neboli MC krát delta T, je to z toho důvodu, že se mi tak lépe říká než CM delta T nebo delta T CM delta T MC. Je to jenom o zvyku. Pokud máš výsledek, vždy si vzpomeň, zapiš odpověď, za kterou je také bod. Odpověď by měla být taková, ze které je poznat, co počítáš, k jaké látky a k čemu jsi došel. Ideálně taková odpověď, aby i bez zadání bylo možné pochopit, co si řešil. Pro ohřátí 2 kg vody je potřeba teplo o velikosti 409,64 kJ. Z této odpovědi vím, jakou látku jsem ohříval, jaká byla její hmotnost a k čemu jsem došel, tedy jak velké bylo to teplo potřebné k ohřevu. Těch 2 kg vody můžeš klidně nahradit číselně a značkou jednotky fyzikální veličiny hmotnosti, tedy 2 kg. Nebo můžeš napsat pro ohřátí 2 kg vody, ještě za to i H2O. Určitě nepiš do odpovědi jenom H2O, ne všichni musí vidět, co H2O znamená a značí. Jak jsem již řekl, za odpověď je jeden bod. Celkem se tedy z tohohle příkladu dá získat 7 bodů. Jak vidíš, jestliže za zápis jsou 3 body, to je téměř trojka, takže 4 jistá. Jestliže napíšeš vzorec, už jsi na trojce a to vlastně ještě nic nespočítal. Nicméně, když tohle zvládneš, předpokládám, že zvládneš i ten zbytek. Takže pozor na numerické chyby. Každopádně, pokud tu děláš chybu jenom ve výsledku, ztratíš 1 bod ze 7, to je ještě jednička. Předchozí příklad byl pouze zahřívací, bez jakýchkoliv převodů, nějak zvlášť přemýšlet si nemusel. Tento příklad je mnohem, mnohem zajímavější. Pojďme tedy na něj. Začneme přečtením zadání. Kolik tepla se uvolní ve vyměnitku tepla při ochlazení 650 gramů amoniaku z jeho teploty varu na teplotu tání? Paráda. Co tedy víme? Že máme určité množství tepla, to je to, co budeme počítat. Že jde o ochlazení, to je podstatný údaj pro určení, která z těch dvou teplot, jestli teplota varu nebo tání, bude počáteční, či bude koncovou. Víme druh látky amoniak, aby jsme věděli, jakou měrnou tepelnou kapacitu najít. A samozřejmě známe teploty. No, v podstatě neznáme. Víme, že jde o teplotu varu a tání, takže i toto musíme najít v tabulkách. Pak teprve, když budeme vědět, která je větší, menší, jsme schopni určit ten rozdíl teplot. Nyní zápis. Hmotnost je dána v gramech a protože v jednotce měrné tepelné kapacity jsou kilogramy, je nutné hmotnost převést na kilogramy. Měrnou tepelnou kapacitu z tabulek a teď to zajímavější. Protože víme, že teploty tání jsou vyšší než teploty varu a v zadání je řečeno, že ochlazujeme z
teploty varu na teplotu tání. Proto je teplota varu označena jako počáteční, tedy T0. Teplota tání je ta koncová, protože na tu ochlazujeme. Samozřejmě dobře najít hodnotu. Pokud vše správně najdeš, dostaneš patřičné množství body. Za úplný zápis, tedy i to, že máš napsáno Q se rovná otazník kilojoulech, tedy že napíšeš i to, co máš počítat, je 1 bod. Za správnou hodnotu a správně zapsanou měrnou tepelnou kapacitu je také bod. Stejně tak je bod za nalezení teploty varu, teploty tání a také ještě 1 bod za to, že správně určíš, která je počáteční a která koncová. Zápis je tedy v tomto případě naprosto stěžení. A ještě 1 bod za převod hmotnosti. 6 bodů jenom za zápis. Tentokrát se zápisem jsi schopen udělat alespoň 3. Takže opravdu velmi stěžení. Udělat správně zápis. V předchozím příkladě jsem ti napsal celý vzorec, včetně způsobu výpočty rozdílu teplot. Ty si ho můžeš napsat samozřejmě bokem, jak si ukážeme teď, a sice delta T se rovná. Protože jde o ochlazení a výsledek rozdílu teplot musí být kladný, vždycky musíme odčítat menší teplotu od větší. To je základní zlaté pravidlo. V tomto případě je ta vyšší teplota varu minus 33,4 stupňů Celsia, protože tady je vlastně minus a mám ještě minus teplotu tání 77,7 stupňů Celsia. Je potřeba udělat správně závorky. Za prvé, hodnota, 2 minuska nesmí být vedle sebe bez závorky. No a protože už tady mám 1 kulatou závorku, tak tu přední musím přepsat na hranatou. A samozřejmě ukončit taktéž hranatou závorkou. Toto je tedy správný zápis. Jestliže tam nedáš ty závorky, nebo prostě zápis pleteš, a i kdybys měl správný výsledek, tak ti ho neuznám, protože to musí být i správně zapsaný, tedy ten postup, jak si došel k výsledku. Pokud napíšeš postup jinak, musí ti vyjít i jiné číslo. Není možné, abys tam psal v podstatě nesmysl, něco, co neodpovídá tvému zápisu. Pak napiš buď rovnou výsledek rozdílu teplot, anebo si můžeš udělat ještě mezikrok, kdy si přepíšeš tady ty složité závorky jako minus 33,4 desetiny. Z mínuska a mínuska, která jsou vedle sebe, uděláš plusko, tedy plus 77,7 desetin stupňů Celsia. Pak už je jedno, jestli dáš 77,7 desetin minus 33,4 desetin, nebo takhle. Výsledek vždycky vyjde stejný. Delta T, tedy rozdíl teplot, o kolik stupňů Celsia se amoniak ochladí, je 44,3 desetiny stupňů Celsia. V tuto chvíli už by ten vzorec pak vypadal trošičku jinak. Hned uvidíš. Jestliže si určíš rozdíl teplot, jak tady mám zapsáno modře, předtím než vůbec začneš počítat teplo, stačí už napsat vzorec pouze ve tvaru Q se rovná MC delta T. No a za delta T dosadíš právě tu hodnotu, kterou si určil v tom výpočtu předem. Jde o způsob, který je delší na zápis. Může být pro tebe přehlednější, je trochu pomalejší a je víc rozepsaný. Záleží na tom, který způsob zvolíš, jestli ten v tom předchozím příkladě, kde to počítáš a dosazuješ rozdíl teplot rovnou do vzorce, nebo si ten rozdíl uděláš bokem, co ti vyhovuje, co je pro tebe zkrátka přijatelnější, přehlednější. Poté dosadit opět ve správném pořadí a správný výsledek. V tomto případě velikost tepla 62,2 kJ. Stejně platí jako v předchozím případě, protože v měrné tepelné kapacitě jsou kilojouly,
Proto i teplo vychází v kilojoulech. Když budu chtít jinak, budeš muset ještě převést. Ještě před vlastní odpovědí vysvětlím, proč je ve výsledku napsáno teplo 62,2 kJ. Při výpočtu vyjde, že teplo potřebné k ochlazení je 62,972 kJ. Já chci obecně 0,2 místa, tedy výsledek zapsaný na maximálně 0,2 místa. Tady musíš zaokrouhlovat, protože na tisícinách je sedmička, nezbývá než zaokrouhlit rovnou až na desetiny, protože tady vychází 10 setin, což je 1/10. Takže 62,2 kilojoulu učíš se někde v matematice 6. ročníku. Odpověď pak zní, při ochlazení žádná celá 65 setin kilogramu amoniaku z jeho teploty varu na teplotu tání se uvolní teplo o velikosti 62,2 kJ. Jak je to bodově? Vzorec, dosazení, výsledek, odpověď. Jak vidíš, za zápis se získá nadpoloviční většina bodů 100%, jak jsem říkal, když to bude správně. Hůř jak za 3 už to nebude. Jestli si věříš, vrhni se na příklady, které nemají řešení, pouze správný výsledek. Doporučuji ti, aby si spočítala, případně spočítal, všechny příklady k procvičení. Každý z nich má v sobě svoje kouzlo a něco zajímavého, nějakou překážku, kterou musíš překonat na cestě za správným výsledkem. Obecně tě upozorním pouze na záporné hodnoty teplot, takže pozor na určení rozdílu teplot. Dál na hmotnosti, potřeba dosazovat v kilogramech a případně v jakých jednotkách chci výsledek. Když neříkám jinak, tak je to přesně v kilojoulech, tak jak to vychází. Za chvíli se zobrazí správné výsledky. Výsledky jsem musel dopsat ručně, protože programy při strojovém zápisu vždycky zrušily všechny indexy v zadání. Teď je to naštěstí v pořádku. Děkuji za pochopení. Sdílej, lajkuj, piš komentáře, pokud najdeš chybu. Určitě dej vědět. Nikdo není neomylný. Každá pozitivní reakce mě potěší a motivuje k další práci.